No a teď box 2016 premiér, který já chválím, kudy chodím. Tak doufám, že tu chválu nám dá dobrý karty. Podle mě je to jeden z nejlepších high-end boxíků na trhu. Když bych si měl vybrat, jestli kapy za tu cenu, anebo nebo dva premiéry, tak vám říkám upřímně, že bych si vždycky vybral radši dva premiéry. Tak, krásný zpracování, krabička, no tu asi budeme losovat na konci. No tu nalosujeme. A pustíme se do toho. No, tak to takhle opatrně. Musím to dostat úplně, no tak já to vyndám, z toho už je to jedno. Tak, jerseyna je tady Kevin LaBanc se San Jose Sharks, první karta. Ruky samozřejmě jsem zapomněl říct. Teď tady máme něco, co bude hodně dobrý, tohle je Shea Weber. A krásná limitace. 99/99. To je jako nádhera, že jo. Shea Weber z Montrealu. Asi jedna z prvních jersey jeho v Montrealu. No a teď tady je teda něco, co mi dělá hrozný vrásky. Já si tady trošku s váma zahraju a schovám to do spod. To vám nemůžu, já teda nevím, co to je, ale tuším, co to je, to vám nemůžu ukázat prostě teď. Andrew Lett. Krásná hardsign podpisovka pro Islanders. Něco i pěkný podpis, dá se říct. Tady je Brandon Lipsick s krásným patchem z Toronto. 266/299, to je opět krásná limitace. Patch nádherný. Teď tady je Kyle Connor na rookie, velmi slušný hráč, tenhle rok hraje velmi dobře, sbírá i hodně bodů pro Winnipeg. A tady je Sasha Ovečkin na řadovce. A já teda teď, nic se nestalo, já teda teď ukážu zadek, ale tohle vás posadí hodně blízko. Vy to asi tušíte, co to je, ale tohle je karta, která tomu, kdo šel do tohohle grubrejku a získal Toronto, tak může zaplatit možná 10 dalších takovýchhle grubrejků, protože tohle je neskutečný masakr. Já tenhle box chválím, kudy chodím, tak teď mi to dalo s úrokama a tohle je neskutečný. Tohle je neskutečná trefa. Austin Matthews. 82/99, je to retro premiér, rookie patch a je to nádhera. Docela i slušná kvalita, no, takový divný, jak kdyby se chtělo odlepit tady nějaká ta folie, ale drží to. No, ty rohy jsou takový unavenější, ale bohužel takhle dneska ty karty, jakých je tam hodně tlustých, tak se takhle bohužel tahají. Já teda teď nevím, jestli z mýho hlasu je cítit to nadšení, možná úplně ne, protože my jsme docela unavený a je dost pozdě hodin, ale tohle je neskutečná trefa. Tohle můžu směle říct, že to je jedno z nejlepších, co se týče hodnoty a vůbec jako toho, že lidi chodí po těchto kartách. Samozřejmě bychom byli radši, by tam byl Wayne Gretzky, ale co se týče hodnoty a jména, tak tohle to je jedno z nejlepších, co jsme vytáhli. Nádhera. Takže Austin Matthews na závěr před tím casem, myslím, že ten case už možná nikoho zajímat nebude, ale tohle je masakr. S tím se loučíme velmi, velmi rádi a jak už jsem několikrát řekl, prdek premiér 16-17 otvírat pořád.